Zdarec Legends, já vás vítám u dalšího bombastického pokračování z Arku a tentokrát ze sezóny 2 tady na Aberrationu. A nemusíte se bát, vím, že teďka těch sezón jakoby rozjíždíme víc, ale můžete být naprosto v klidu, protože tato sezóna nebo tyhle ty videa se budou vlastně jakoby křížit s tím, se budou křížit s vodním světem, takže to bude vycházet na střídačku. A než se pustíme do hry, tak já začnu malinko jinak. S tím, že tenhle ten server pro vás je veřejný, to znamená, můžete se na něho připojit, tak jak jsme to měli kdysi, veřejný server na Aberration, takže po dohodě s Maverem jsme udělali jakoby server na Aberration znovu. A tady je Raptor, a to se Janzikovi vůbec, ale vůbec nelíbí. Takže zkusíme se běhnout tady dolů, co nejníž to půjde. A houby, bacha. A můžete tady hrát s náma normálně free, přes prázdniny samozřejmě. No a my už jsme totiž jednu sérii samozřejmě s Aberrationu točili. A ta nedopadla, pokud si pamatujete, úplně slavně, protože jsme to nějak jakoby nedohráli. A já se musím přiznat, že dostal jsem teďka na to chuť. A svítící dinové prostě a tak, mohlo by vás to bavit. Pro ty, co by náhodou nevěděli, co to je Ark Aberration, tak jenom říkám, že to není žádná, není to žádný mod, není to modovaný ARK, je to prostě čistě jakoby DLCčko, který přidali vlastně k ARKu a myslím si, že teďka přes prázdniny by se nám to mohlo docela hodit. Já už tady nějakou dobu umírám, protože se snažím dostat na nějaký místo, nechci vlastně být tam, kde jsme byli naposledy spolu, takže se tady snažím nějakým způsobem to oplavávat. Už jsem si místo našel, ale umřel jsem tam, už jsem si tam udělal i krabici prostě, takže chtěl jsem začít tak jako trošku už připravený, bohužel se to nepodařilo, ale věci, co tam jsou, tak asi budou už pryč, to už bude jakoby mimo, což nám ale nevadí. Něco po mně jde a jde po mně krab. A jde po mně krab a to jsou instantně mrtvej, teď už mě drží. A jsem mrtvej. Připravte se na to, že v této sérii budeme hodně umírat. Takže asi tak. A šup, jedeme se znovu spawnout. A doufám, že se spawneme nějak příhodněji. Musíme najít někde něco, kde je voda. Kde budeme blízko vodě a nebudou tam úplně jako hrůzostrašňáci. Ale teď nás to spawnlo nahoře, což není úplně špatný. Což není úplně špatný, ale tady je obrovský problém s vodou. Tady na začátek, na vrchu. A v tenhle ten moment já určitě musím někam dolů. Je tady diplo, to úplně jako nechci. A půjdeme někam tamhle tím směrem. Tady je ten medvěd, že jo? Tamhle nás zabil ten Karikinos, nebo ne? To bylo ještě dál? To bylo asi ještě dál. Tak, diplo jako naprosto zbytečné dino. Co je super, takže na masožravce se tady všude spawnují ovce, což je úplně paráda. A já si myslím, že bychom možná... Co je tady? Dostanu se tady nějak dolů. A teď už je to odpovězeno. Hele, medvěd. To úplně nechceme naštvat teďka. Támhle dole jsou revengeři, to je ten důvod, proč jsem to obíhal. A zkusím vyběhnout teďka tady nahoru. Musím vyběhnout teďka tady nahoru. Něco tady pozbíráme. A... Co tady dupe? Vy tady dupete, dupači. Tady jsou dolů takový jako strouhy, jo. Jenomže ty strouhy nejdou vyběhnout. Takže prostě... to je jako docela naprtnou. A ne, fuj. Nechci tam spadnout. Tady to vypadá jako docela fajn místo, ale myslím si, že ještě tady kousek dál. Se to bude tak jako svažovat a tam si myslím, že by to možná mohlo být fajn. Tady máme tohleto. Hele, bulbdogové, ty budeme dokonce potřebovat. A máme tady i, bacha, tady jsou houby, takový škaredý, nehezký. Tak, ale já potřebuji prvně vyřešit tu vodu, jo, takže... Hele, bulbdog, listro... Tady dolů, tady už se to svažuje. Tady už se mě to takhle svažuje dolů, což je docela fajn. Ale teďka otázka. Jo, tady už se to svažuje úplně takhle dolů. OK, půjdeme tudy, už máme žízeň, takže jak říkám, ta voda tady je úplně Kentus Hnusus. Tam je Karno se Spinem u vody. Tady dole je hromada raptorů.
Takže tady jako určitě ne. Tady jako tudy určitě cesta nepovede. Bobule, máme nějaký bobule. Ale já za chvilku odpadnu prostě na vedro, takže to není dobrý úplně. To úplně není dobrý. Nedá se nic dělat, budeme muset jít sem. Budeme muset jít semka. A tady je medvěd. Tamhle nějaký stego. Tak, jsme na pití, jo. Jsme na pití, takže, hele, medvěd to jako úplně není fajn. Tam se zahrabává krysa. A my půjdeme někam semka nahoru prostě, já tu vodu budu muset nějak pořešit, uděláme si. Jo, jinak tady, no i když vlastně tohleto, jo, do toho seďka, tady je škatula, tu, co jsem tady dělal, prostě do toho seďka nedostanu, protože jsem vytvořil jakoby nový tribe, že jo. Jenomže tady má se nebudu dostávat navrch. A to je blbý. A to je blbý, protože to je prostě blbý, no. To je prostě blbý, nevadí, necháme, budeme, asi se zakotvíme tady u té škatule naší. Protože tady, jak můžete vidět, tak tady už jsem umřel, že jo, tam byl ten Karikinos, který nás tady odzbrojil poměrně hravě. Ale já budu potřebovat prostě spoustu věcí a ta voda je tady fakt jako bída prostě, ta voda je tady úplně na hnusáka. Houby a teď, ještě jsem dostal halucinaci, takže si umřeme znova. Možná, možná ne. Teď se dusím. 5 vteřin. 4, 3, 2, 1. Dobrý, fuj. Houby vám dávají halucinace, takže dobrý, vzal mi to HPčka samozřejmě. No a my si teda budeme muset nějaký vybrat nějaký místo, kde se upíchneme. Nějaký místo, kde se upíchneme, ale... Tady jako to vypadá hezky, ale je to k ničemu. Tady to vypadá hezky, ale je to k ničemu, protože tady se nedostaneme vejš. Tady se prostě nedá dostat na vrch a já bych chtěl jakoby... Přes ten šuter, můžu to zkusit přes ten vylezu na ten šuter tady třeba někudy? Ne, nevylezu. Jo, protože potřebujeme ty bulbdogy a tady tyhle ty věci, prostě to potřebujeme 100 pro. A nechce se mi tam chodit kolem těch raptorů, no ale asi se nedá nic dělat, asi budeme muset, dámy a pánové, asi budeme muset. Dáme si Ičko, máme nějaký 2 levely, takže si dáme do HPček. Teď tady padneme úplně na blbečky. No a máme zlomenou hnátu, protože jsem zapomněl, zapomněl jsem já blbec, že už jsme na hitovaní. Takže dáme si tady nulu, dáme si tady 9, snad mě to nějak rozumně healne a tam jsou ty raptoři, ty vole. Tak to prostě nic, tak to musíme jít tady na druhou stranu někam, no. Musíme jít prostě tady někam na druhou stranu a musíme doufat, že tam bude příjemnější prostředí, než je tady. Tak, heleme se. Super, tady u tohohle jsem nikdy jako nestavil žádnou základnu, takže nevím, co tady můžu nebo nemůžu čekat. A asi si to uděláme někde u vody. A prostě... Fúha, no nevím, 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 nevím. Ten spino, ty vole. Proč to nemůžu tady má? Hele, OK. Tady to vypadá relativně čistě. Tady bychom možná mohli... Jo, tady rozbijem tábor, tady rozbijem tábor, tady se mi to docela líbí. Fúha. No, takže jo. Tak jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na to. Pak si skočíme pro nějaký to zvíře, snad se nám to podaří jakoby udělat v jednom díle. Já bych byl velice rád, kdyby se nám to podařilo, ale tady je zrovna nějaká cesta i navrch. Taková sneaky peaky, takže tady se zašijem. Tady se zašijem, vytěžíme si tady tyhle ty stromy. Tak, dej mi hro, dej mi, co já nemám, touch a wood, OK. Takže vytěžíme zde. Tak, jíčko, vycraftí mě krum, nemůžu, proč, protože ještě touch jeden, jo. Tak, dobrý, OK, tak, dej mě, vycraftí mě to. Tak, super, parádička parádní. Tak, hnedka si to hodíme sem. Máme level, hnedka do HPček, dáme tohle a dáme, je, pardon, dáme water skin a dáme spírat, se můžeme aspoň trošku bránit. Takže, bereme tohle. Tak, hop. Jak jsme na tom?
Teďka je máme dobrý čas, protože server je nový, a takže je pátý den, to můžete vidět, a je 90% dne, to znamená, že většinu svítí sluníčko, je takhle hezky, a ve zbytku je vlastně hnusně a je tma, ale zase svítí dinové, takže jakoby všecko špatný má i něco dobrýho. Tak, co budeme muset udělat je teďka, že si samozřejmě, jo počkat, ale ono nás teďka na nic nepustí, jo. Co já potřebuji? Flint. OK, z těle těch kamenů vytěžit flint, to si pamatuju. Tak, máme level, šupsem a potřebujeme tohle, celink, doorframe, dveře. Paráda. Takže to máme a můžeme jít rovnou ukácet stromy, ať nám to dává tač a nějaký dřevo. Rovnou si tady vytvoříme nejhnusnější možnou kostku, která půjde. A uděláme si tady základnu. Budeme potřebovat kůži, potřebuji co nejdřív postel, aby jsme se mohli vracet do základny, protože jinak se budeme muset vracet na random, což se mě úplně nechce. Tak, na dvojce ještě nemám nic a prskneme si tam hnedka sekiru. Takže tak, a to je z toho důvodu, aby nám to natěžilo nějaký dřevo. Tak, hleme se. Dřevo máme. Tak. Kolik si vykraftíme, uděláme si čtyřkovou kostku, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, jedny tyhle, a to, co půjde, mi dej stěn. Tak, tím samozřejmě dostaneme nějaký levely. Co budeme muset udělat hodně rychle, tak je Mortal Pestle, budeme prostě teďka muset tak trošku jakoby si udělat takový speedrun asi. Malinko, protože na levelu 11 už jsou prostě dřevěné stavby, takže to hnedka upgradenout, hnedka postavit, ať prostě šup, klidně mi to postav tady, to je úplně jedno, vlastně to tady takhle potom nebude. Tak 6, potřebujeme nějaký základní domeček, aby nám tady nikdo nestavěl. Tak, tady si můžeme vyhodit tohleto. Chci to mít k vodě, chci to mít určitě k vodě. Tak, teď tam dáme dvířka. Šup, nula, paráda. Tak, co máme tady, už se nám dělají zdi. Takže hezký. Trošičku speedraneček takovej, na začátek. Tak, vypadá to, že bude končit období světla. To nám ale nevadí, když tak nám zapnu gamu. Ale zase uvidíte, jak je to krásný tady, když je tma. Jako to je fakt pěkný, jako když je tma, je to fakt hezký. Tak, hele, tačová budka, úplně obyč. Šup, dělej další. Tak, přichází zemětřas. Vy, co už jste sledovali, tak určitě víte. Tak, šup, dveře. Tady, tohle to můžeme vzít rovnou. Krystalky, to se potom bude hodit. Tak, a začala nám noc. Začala nám noc, dámy a pánové. Teď je to dobrý, protože líp uvidíme Dina. Kdyby nám tady hrozilo nějaký nebezpečí, tak to bude víc líp vidět. A jdeme těžit. Jdeme těžit a uvidíme, jestli se dneska dostaneme. Jo, moment. Tak, crafting, vykraftíme ještě nějaký zdi, nevykraftíme, protože nemáme fiber. Mám v dosahu? Nemám. OK, takže chyba. Tohle to splitnu, půlku toho vyhodím. Tak, trojku, ne, respektive dvojku. Tak, super. Už se nám tady těží pěkně fiber. Fiberíček. Tak. Tak ty to vemem a začneme kraftit zase zdi. Vykraftím jich víc, i když je nebudu potřebovat, ty zdi. A zbytek samozřejmě můžu zahodit, takže úplně na klideček. Tak. Fúha, počkat, máme level, takže zase do HPček, to musíme to přežívat teďka prostě. A už umíme sleeping bag, storage box, slingshot se nám bude hodit. A mortal a pestle už máme za chviličku, takže. Šup, furt nemůžu chodit. Tak doufám, teďka nepojdeme na vodu. Dám si 9 a 8, zežeru všecko, co tam mám. Tak. Kolik ještě? Ještě jedna zeď a stejně nemůžeme chodit. Takže prostě uděláme to,
že uděláme takovou menší čistku. Tyhle ty zatím nepotřebujeme, tyhle ty houby. Já tady vyhážu i ty skiny. A protože zemřeme ještě určitě hodněkrát, takže to budeme mít možnost si vyzkoušet. Ale krystal můžu vyhodit teďka, tohle můžu vyhodit. Se můžu hejbat, furt se nemůžu hejbat. OK, takže bohužel budeme muset vyhodit aspoň tady toho 22 dřeva. Budeme to muset vyhodit všecko, já si proto potom semka dojdu. Tak, vyhážeme tam ty stěny a já si proto sem přijdu. Tudu. Takže dámy a pánové, budeme mít kostku epickou. Hop. Šipsem. Tak, to je vončo, milá tončo. Hopla. Tak, teď máme u sebe už vlastně ty celingy, že jo, hotový. Na sedmičku. Sedm. A za chvilku neuvidíte nic. Sedm. Tak. Hele, máme to. Jdeme zpátky pro to dřevo. Protože to je fakt škoda tam nechat. Tak, co mám? Žízeň, to je v pohodě. Jo, teď je to tady v tom bordelu někde zaházený, že? A... OK, kde je to dřevo? Tady. Hop. Dobrý, dřevo máme a nic se neděje. Takže, napijeme se. Tak, epic. Vykraftíme si pěkně jednu čestku. Krafti, kámo, krafti. Tak, super. A budeme asi, můžu si vykraftit spír, aspoň jeden, počkat, možná můžu jich vykraftit víc, nemůžu, aspoň jeden spíreček. Tak šup, hele, semka si postavíme úplně na čunisko, si semka postavíme čestku, tak jak už to znáte, nakřivo, je to úplně jedno, tak můžu vykraftit. Oheň nemůžu, co mi chybí? Touch. Takže skočíme si ještě pro touch a už nám se začíná svítat, což je hodně pohoda. Tak a snad tady najdeme někde nějakou kůži, nějakýho doda nebo něco takového, to by se hodně hodilo. Tak hele, musíme craftit a dostáváme XPčka. Doufám, že tady, jo, vidíte tamhle, jak svítí ty zvířata. Tak. Hele, super, zase máme den, takže úplně paráda. Tak, teď už zase budete vidět tady naši epickou kostku. Takhle, devítka, sem, dostali jsme level. Nedostali ještě? Nevadí. Tak, co teďka nebudeme určitě u sebe potřebovat, je tohleto a to dřevo, s tím bych nerad, o to bych nerad přišel, na trojku si dáme tohle, zbytek je mi docela bušt. Tak, a jdeme. Do ruky spír, aby jsme se mohli bránit případným atakům divý zvěře. Teď tady je blbý, že nevidíme vůbec nic. Dobrý, hele, tady to vypadá, že to je naklid ještě, jo. Tak bude tady nějaký dodo nebo něco. Tak tamhle jsou nějací stegáči. Tady je raptor. Ne, to je ten, OK, to je dobrý znamení, jak jsou tady parasauři a tyhle ty věci, tak je to vždycky dobrý znamení. Tak, tamhle s raptorama bojuje Stego, doufám, že toho raptora vyndá. Protože to byla easy kůže úplně pro nás. Pojď. Sejmio. To vypadá ale opačně. Že ten raptor sejme toho. Hele. To vypadá, že to bude bohužel jakoby opak bude pravdou. Hele, tady je dodo. Takže doda zabiju. 110. Jinak nechali jsme tady ukazatel damage, protože ve spoustě videí jste psali, že to chcete. Takže z toho důvodu jsem to tady nechal. Tak, hele. Dvojku a nám zase došla voda. Co ty chceš? Klikátka seš level 10. Ale on chce tintobery, to bychom možná mohli, počkat. Tintoberys, já se hlavně budu se muset jít napit, jo? Ať tady prostě nezdechneme na žízeň, to by byla docela ostuda. Tak, ale hlad jsme zahnali.
Ještě tady něco nazbíráme. Nebudu sprintovat. Tak, hele. Ičko. Tady je docela klidná zóna, musím říct, což je docela fajn. Nebudu sprintovat, jsem říkal. Osmičku. Tak, a když ti dám... Máme močopse! OK, super. Super, super. Takže svítící močopse náš. A to je docela fajn, protože my si budeme moct z močopsáka. Budeme moc líp těžit, že jo? Takže jdeme na to. Budeme moc killovat. Dává 47. A padá z... Tak to je pecka. Tak to nám tady přálo. To nám tady přálo jak nikdy. Hele, Listro, to jsou taky free XPčka. Free XPčka a ty už jsi těžký, nebo co je? Ne, máš staminu. Tak, hele, OK. Hele, super. A já se teďka zaběhnu na pít teda. Protože máme tady močopse, což je bomba. A moment, ještě když jsem tady, tak já se zkusím takhle najíst. A že bychom šli hnedka z první výpravy. Takhle jako na pány domů, no. Pojď sem. Hele, ty to v sobě máš hromadu. Takže já ti to zežeru všecko. Pojď sem. Tak a budu ti dávat, kamaráde, do damage. Nebo do HPček teďka prvně. Takže šup. No jo, močo psíku, no jo, paráda. Tak jo, a potřebujeme najít nějaký hříbky, ty jsou tamhle. A ty bys mě mohl vytěžit a já si tady hnedka tému i bulbdoga a budeme úplně komplet vybavení. Na to, že to je první díl, tak to bude úplně epic. Tak máme další level prostě, jak na mě, tak předpokládám, že na tebe, kámo. Ne, na tebe budeš za chvilku. Ale to tady půjdeme killit, to tady půjdeme killovat. Protože to budeme zabíjet, protože to nám dá hodně. Hele, akvatický houby. Není rovnou do slotu. Jo, a měl jsi level, člověče, neslyšel jsem špatně. HPčka. Jo. Janza na svítící moci obsovi. Tak jo, pojďme dámy a pánové, jdeme na to. Stejná barva. A to bude taky na jednu, maximálně na dvě. Sice jenom desítka, ale to nám vůbec nevadí. To nám vůbec nevadí, aspoň nám bude svítit v noci. Tak. Tady je to pohodička, dole se tam zakempíme a budeme tam zakempení. Šup. No a dej si ještě jednu. Dej si ještě jednu, přítelíčku. A... Tadadá. Tadadá. Tak, šup, jdeme. Tak, a je to tady. Je to tady. Pojď sem. Proč se nemůžu chodit dobrý? Tak, super. A nám chybí voda, ale my jedeme domů. Protože máme víceméně, ne všechno, co jsme potřebovali, ale máme toho dost. Doufám, že nás tady něco nesejme. Hele, Dodo. Pojď, Dodo. Dej mi svou kůži. Super, 12 kůže, ty brďo. Co je tady tohleto za bulldoga? Level 20. Zatím nepotřebujeme, ale určitě si vezmeme jako náhradního. Tak, hele, tady kolem tohohle. Rychle dolů. Tak. Si nepamatuju, kudy my jsme tam šli. Pojď sem. Co v sobě máš? Hele, fiber, to tě... No to je pecka, tak to jsme zachráněni. To jsme zachráněni. Takže měním názor na močopse. A musím říct, že úplně pecka do začátku, úplně paráda. Kor tady na tom aberrationu. Tak, ale něco jsem slyšel. Doufám, že to není nic, co by nás chtělo zabít. Ale nevypadá to. Hele, vjedu s močopsem jedněma dveřma dovnitř. Pokud jo, tak je to úplně paráda. V ten moment bych si potom šel témnout vyšší level. Tak pojď, kámo. Pojď. Tak, jinak ještě vám ukážu jednu věc. Tak, pojď se. A... tohle to klidně zapni. A takhle nám bude svítit. Takhle nám bude svítit, fešák. Takže dobrý. Tak, teď to není potřeba, ale máme ho, takže až bude noc, budeme mít z něho světlo. Tak a teď mě prosím řekni, že se vlezeme
spolu dveřma do baráčku a já budu úplně nadšený. Tak, šup. Pojď. Nevlezeš. To nevadí, ale já ti tam udělám díru. Tak, hele, účko. Ty zůstaň tady. Tak. No jo. Fešák, fešák. Tak, hele, pojď sem. Já tě možná zaparku tady. Takhle bokem, ať chceš. Super. Tak, bulldoga si dáme dom. Tak, super. Účkem ho odpisknem. Takže ten nám tady bude teďka dělat světlo. A já si jdu ještě pro nějakou kůži. Jo, mám tu žízeň, že? Mám tu žízeň, takže jdeme se napít. A já si půjdu ještě pro nějakou kůži. A uděláme si určitě spacák tady. Takže, pojď sem. Jo, to v tobě to vlastně není. Ty tady zůstaň. Močopsíček. Tak hele, kolik? 52 kůže. Easy business. Easy business. Tak, co budeme potřebovat na spacák? Nic, už ho můžeme vykraftit, takže ho hnedka vykraftíme. Spacerino. Tak, šup. Ičko a hopsem. Paráda. Takže spacák by byl, skřínka by byla, nějakou tu kůži si dám sem. A co my potřebujeme teďka? My potřebujeme teďka hlavně levlit, že? Devítku, na desítce tohleto, od kolikátýho levelu je kožený armor, na patnáctce. OK, takže co my budeme potřebovat teďko? Já už můžu i postel, OK, takže beru zpátky, ještě si vycraftíme postel. Co na to budu potřebovat? Tač a dřevo, myslím si, že oboje dvoje nebude problém. Dřevo máme, pro tač skočíme. A jsme vybaveni, už se vždycky budeme spawnovat tady doma, takže můžeme první díl prohlásit za epický úspěšný, protože toto se nám podařilo, že máme močopsáka, takovýhle, sice parchantenský level, ale to nám vůbec nevadí. Tak, a máme bulldoga, máme všecko, takže prostě pohodička, pohoda největší. Takže tak. Tak, šup, šup, šup. Hle, tady a tady. Tak, pojď. Hele, íčko a vycrafti mě pěkně postel. Hop. Tak, tak, jinak pro ty, co se ptáte, kde je Spike, tak Spike je teďka na dovolené. A jakmile se vrátí z dovči, tak samozřejmě bude hrávat tady s náma. Takže určitě se máte zase na co těšit. A tentokrát bych to rád dohrál. To znamená, že budeme mít všechno a půjdeme na bose. Tak, šup. To si postavíme tady. Paráda. Hele, teďka udělám ještě jednu takovou jako prasárnu. Ale to mě budete muset prominout. A toho močopsíčka si dáme dovnitř. A nebojte co, to já udělám ještě za kamerou. Takže jo, já vám moc děkuji, že se koukali. Doufám, že se vám to líbí, že máte radost. Takže na střílečku bude vycházet vlastně vodní světa Aberration. A my se určitě uvidíme v dalších dílech. Takže mějte se, zatím zdarec.